Kokří slečně z vrásky, narodil se z lásky psík. Tak za ní dík, jenže ze štěňátka vyklubal se zkrátka fík. Maxi pes fík, drželi jsme dlouho půst, aby mohl mládě růst. Všem však zmizel úsměv z úst, když pak spadla na pec, jak na ní kec. Skrz křoví a zítku vlík mě na vodítku ten. Maxi pes fík nedbá na frizuru, tím šokoval fůru fen. Tak a pojď se ke mně, tak. Tak, Luisa je takový temperamentní, sice mazlíček, ale temperamentní, venku strašně ráda běhá, strašně ráda aportuje míčky, ale když je doma, tak pokud se jí nevěnujete a nemůže vám lézt po klíně, tak si lehne do křesla a spinká až do té doby, než ji nějak zaměstnáte. Je to fakt strašně klidný pejsek, myslím, že by se snesla i s dětma klidně, nechá si od každého všechno líbit, neožene se v žádném případě a venku jako běhá hodně, ale drží se vás, v žádném případě neuteče, ráda si hraje s cizíma pejskama, nemá s nima žádný problém, ale musí teda spinkat doma, nemůže být venkovní pejsek, musí spinkat doma na zahrádku. Jakoby se jít vyčůrat, musím říct, že na zahrádce nejsou rádi sami. Jakmile vypustím samotný na zahrádku, už chtějí domů, nevyčůrají se, nevykakají, pro ně je venčení prostě jenom to, že jdou se mnou na vodítku, jinak jako nechápou, že na zahrádce se může kakat bez paníčky. Matilda je strašně hodný, klidný pejsek, není zdaleka tak hravá, jako je Luisa, je to takový ten domácí mazlíček, co by se chtěla s paníčkou mazlit, ale nelozí nikde, když jsou doma sami, tak si zapláčou chviličku, nepláčou, nic doma neníčej, ani když je nechám doma samotný. Maximálně teda tato Matilda je strašná skokanka, takže ona skáče po oknech, bohužel i po odpadkových koších, po lince, po stole, takže jako ta je taková trošku, v tomhle se musí trošku ukáznit, ale jinak je zase stejně jako Luisa strašně klidná. No a myslím, že i fakt jako zase k dětem, k pejskům, k kočičkám, ke každému. Možná jenom úplně ke starým lidem nejsou vhodný, protože jsou takový hodně temperamentní na starý lidi. Nevím, jestli by to ke starým lidem nebylo obtěžující. Co děvčata? Je to všechno. Jo, všechno. Jo. Ano. Je, a už spadneš. Kokří slečně z vrásky, narodil se z lásky psík. Tak za ní dík, jenže ze štěňátka vyklubal se zkrátka fík. Maxi pes fík, drželi jsme dlouho půst, aby mohl mládě růst. Všem však zmizel úsměv z úst, když pak spadl